jako špatně. Tak. Že nehraješ nic. Hrát tušku. Nějaká sexuální hra určitě. Hrát tušku. Já nevím. Hrát tušku. Netuším. Nevím. Tak to nevím. Co je to znamená, co znamená hrát tušku? Nevím. Co to? Hrát tušku, co znamená? Hrát tušku? No to nevím. Já nevím vůbec, jako. Co hrát? Tušku. To netuším. Ježiště, já nevím. Nevím. Ježiš, tak to nevím. Tak, co znamená hrát tušku? Tušku? To nevím. Hrát tušku. To nevím teda, co to znamená. Tušku? Hrát tušku? No to je taková zábavná hra vlastně s hokejkou a prostě když to hraješ jako opačným koncem a udělá tě to čáru při střele, jako tenisákem třeba nebo pukem, tak vlastně se tomu říká střela na tušku, takže je to taková hra o tušce, prostě o hokejce, no, do hokeje je to. Takže asi stojíš vedle hřiště. Vstaní mimo hru, to je něco v hokeji, ne? No, co takovýho. Že si nastřílíš, co ne? A jejdo, to je nějaký fotbal, ne? No to je fotbal, je offside. No to je, že asi vyloučení ze hry, že jo? Co je to postavení mimo hru? No, když si nemůžu dát pivo. Nevím vůbec, jako postavení mimo hru. Děvě, to ne. Já to neumím vysvětlit, co to přesně znamená, ty draku. Offside. Co je postavení mimo hru? Nevím. Ježíš, to jsem věděla, offside. To je out, ne. Co je to postavení mimo hru? Offside. Postavení mimo hru? Offside. Co je to postavení mimo hru? Postavení mimo hru, no, že nehraje, ne? Postavení mimo hru, no, to když prostě přijdeš domů takhle večer a on je tam někdo úplně jiný, koho nečekáš, tak seš z toho tak trošku vedle, takový malinko postavení mimo hru, no. Počkej, bych měla jako manželka fotbalisty asi vědět, viď? Postavení mimo hru? Nevím. Half? To bude něco polovičního. Half? To je pravýho halfa, vždycky říkal náš trenér Hoyer. Záložník, nebo je záložník, no. Co je to half? Nevím. To je back. Ne, to je half je mezi útočníkem a backem. To je half. Co je to half? Half? Half. Half? Half jako ve fotbale. Half? Co je to, kdo je to half? Jo, chlapci, s tím na mě nalezte, protože já nevím vůbec nic. Half. Levej nebo pravej? To je fakt to jedno. Nebo bránce. Half? To nevím. Kdo je to half? Nevím, třeba Roman, ano. Half, to je prostě, to býval starosta. Tady kousek v jedné německé obci, jo, byl takový přechytralej, tak se mu říkalo half. Half ne jako, tak ne hlupá, jako. Právě, nevím. Co je to? Já jsem úplně blbá. To taky nevím. Co znamená nasadit housle? To je tvůj oblíbený sport, bych řekl. Co znamená nasadit housle? Podat míč mezi nohy. Ty pál, to jsem... No, že ho nějak oběhneš, ne? Nebo že se ho nějak nedotkneš, nebo jak je to? Tak. Co znamená nasadit housle? To je taky něco z fotbalu, že jo? To jsi nikdy slyšela, nevím. Co znamená nasadit housle? No, dá podrazit nohy, ne? To je asi ty nohy, ne? Takhle jako, když se takhle jakoby švindl, ne? Nějaký. To je balón mezi nohy. Co znamená nasadit housle? Já jsem vám říkal, že jste kápli na tu blbou.
si housle mezi nohy dát, co bylo. Co znamená nasadit housle? Když si to krásně stáhnu a mezi nožkama ti to pošlu. Podrazit mi nohy. Jo, to je takový hudebnický výraz, to vlastně založil tady známý plzeňský dirigent, on potom hodně cestoval po světě, tak vlastně jaká byla ta otázka? Co znamená nasadit housle? Nasadit housle, jo. No, tak to je prostě ten dirigent, jo, tak on prostě tam mu chyběli nějaký lidi do orchestru, tak tam předělal basu. A no, udělali z toho takový prostě, že on tenkrát vybíral takový silní chlapy, aby si mohli pod krk prostě dát nějaký hudební nástroj, tak prostě tomu říkali jako nasadit housle, no. To je jedenáctý. Kolik hráčů hraje v poli? No, podle toho, jaká je úroda. Jako dohromady? Hm? 22. Šest. Kolik hráčů hraje v poli fotbalový? 11. Kolik hráčů hraje v poli fotbalový? 10 a jeden brankář. Kolik hráčů hraje fotbalistů v poli na hřišti? Právě, že já nehraje, tak jako já. Z 11? No 11. To je. 11. Kolik hráčů hraje v poli? No, to bych měla taky vědět, ale 10? 22. 11. Jako dohromady? Hm? 22. Z ruského? Ne, já jsem Plzeňák, tady máme jenom chatu. Já... Nevím, asi žádný. Já a do krále. Skoro všechny. Jakého z ruského fotbalistu znáte? No, já nevím, jestli tam ještě hraje. Martin Fencel? Král? Třeba Zinda Hojer, ten nevím. No tyjo, tady je Trnku a vše. Král. Karpišek. Karpicha. A jakýho z ruského fotbalistu znáte? Vena Klik. Třeba Román. Karpišek. Karpišek. Jakýho z ruského fotbalistu znáte? Karpišky. Kareba je takový ten dobrý. Adam. Michal Řezáče, no ten hrával dřív. A znáte nějakýho z ruského fotbalistu? To víš, že tebe. Ale to je jiného. Ondru Maška. Třeba Romana Karpička. Jo, tady co hráč, to legenda prostě, jo. Tady jsou velký hráči a vždycky byli a myslím si, že vždycky budou a já bych musel jmenovat celou plejádu, ale jako nechám to prostě na lidech, ať si to najdou prostě v novinách, ve sportu, často se o nich píše a ve zpravodajství vůbec jako v televizi a tak, takže to každý zná, to nebudu opakovat jména tady.